Dobrý večer, vážení přátelé. Máme poslední den Vánoc 2023. Je svátek svatého Štěpána. A jakoby tento svátek tohoto prvního mučedníka a z prvního křesťanského svatého byl předznamenáním toho, co se stalo před Vánoci v Praze na Filozofické fakultě. Možná to nevíte, ale svatý Štěpán byl první křesťanský mučedník a svatý, který byl pro svou víru v Římě ukamenován, zaživa ukamenován a nemohl se bránit. Stejně tak, jako se nemohli bránit oběti toho šíleného střelce. Abych se vám přiznal, já jsem byl zděšen, když jsem sledoval to dění. Zděšen a zároveň jsem předpokládal, že se někdy něco podobného stane i u nás. Protože společnost, světová společnost, k těmto činům spěje. Podívejme se, jak je to dlouho. Zapomněli jsme už na Breivika. Ten zabil 77 lidí. Já jsem myslel, že toho bylo míň, pak jsem si to musel ověřit. 77 lidí. Ten k tomu měl motiv. Protože oni tehdy vládli sociální demokraté ve Švédsku nebo v Norsku a tahali tam ty migranty po tisících, kteří jim tam v podstatě dělali nepořádek a ovládali tam ty čtvrtě hned od začátku. A Breivik chtěl zmařit nastupující mladou generaci sociálních demokratů. A tak tenkrát tam přijel na ten ostrov, kde měli ty mladí sociální demokraté tu schůzi, to setkání a vystřílel je tam. Dostal za to do životí. A norská společnost bude tak platit celý život Breivikovi po bitvě vězení. Naštěstí tohleto se tady v Praze nestalo 21. prosince. Nicméně mě na tom vadí a podivuji se. Možná, že jsem zbytečně podezíravý, možná, že jenom nevěřím policii, nevěřím soudům z vlastní osobní zkušenosti, ale přečetl jsem si několik materiálů i v minulosti, z minulosti a mnohdy, a přečetl jsem si materiály i z práce policie ve Spojených státech, ve Velké Británii a na druhé straně i v Rusku. A narazil jsem tam na podobné případy. Když se stane vražda, se kterou si kriminalisti nevědí v rady, tak to hodí vždycky na toho, koho chytli kvůli podobnému činu. A mě tady zarazila jedna věc. Jestliže je pravda to, co říká policie a tvrdí, že mají balistické výsledky balistického zkoušení, že ta zbraň byla použita, která byla nalezená v té hostouni, v tom bytě toho Davida Kozáka, že odpovídá zbraní, kterou byl zabit ten mladý muž a to dvouměsíční miminko, tak mě prosím vás vysvětlete, proč se toto zveřejnilo až po konci celé akce. A teďka mě dovolte, abych se tady trošičku rozhovořil o tom, co si myslím, já nejsem kriminalista, ale měl jsem tady na návštěvě jednoho známého, který se tím zabývá. A on říkal, jestliže měli podezření a měli nábojnice ze zbraně, která se zabila ty klánovické oběti, tak všechny ty zbraně, ty balistici zjistí, z jakého typu zbraně to bylo vystřelené. A protože všechny zbraně, které jsou legálně koupené, jsou pečlivě zaznamenávané a v digitální podobě, tak když si do toho počítače dali tuto zbraň, protože ty balistici přesně poznají, o kterou zbraň se jedná, tak jestliže ji znají a dají do počítače, tak během 10 minut mají seznam jmen a adres držitelů této zbraně. Zatím policie vůbec nezveřejnila, o jakou zbraň se jednalo. Kolik těch zbraní může mít?
těch lidí tuto zbraň, tuto jednu zbraň, ať je to kterákoliv, může mít 50, 100. Máme tady tolik policajtů, máme jedno z největších počet policajtů v Evropě na 100 000 obyvatel. Máme jich tady opravdu hodně oproti jiným státům. Jak dlouho to všem policajtům trvá, mohlo trvat, aby všechny držitelé této zbraně nezajistili a neprovedli prohlídku. Tam nemuseli jít žádná mordparta, nic, tam stačili normální policajti, kteří věděli, ten a ten má tu a tu zbraň, půjdeš tam, zajistíš ho, aby nemohl utéct a prohlídneš si tu zbraň. A protože předpokládám, že našli i kulky a podle kulky se dá zjistit, ze které zbraně se přesně vystřelilo, tak mají pachatele. Pachatel, který by nebyl k zastižení, kdyby to byl pachatel, tak nebude k zastižení, bude utíkat, tak se po něm vyhlásí pátrání. Toto se nestalo. Okamžitě, jakmile se dostalo na veřejnost, že ten střelec, ten David Kozák, se zastřelil, údajně se zastřelil brokovnicí, proto taky policie vydala prohlášení, že to bylo devastační zastřelení, devastující, protože on se asi střelil brokovnici do hlavy, to znamená, že si ustřelil tu hlavu, tak se to mělo vědět předtím. To je jedna věc, která mě na tom nesedí. A jak jsem si četl ty případy, protože mě to zajímalo, tak jsem zjistil, že v mnoha případech později vyšlo najevo, že toho, na kterého to hodili, tak to neudělal. Někteří byli zavřeni, někteří byli popraveni, někteří nepřežili, ale v několika případech se stalo, že policie, když si nevěděla rady, než aby měla další pomník, jako je třeba Otylie Vranská, a nebo, i když prej teďka to vyšetřili, a nebo vražda mafiána Mrázka, tak nechtěli mít pomník, no tak to není nic jednoduššího, než to hodit na tohohle toho člověka, ale by udělali to až poté. To je jedna věc, která mě trošičku jako zaráží, když tak přemýšlím. A druhá věc, policie vydala oficiální stanovisko, že ten pachatel byl David Kozák, protože se balistickou zkouškou zjistilo, že měl tu zbraň v tom souni. To je oficiální zpráva. Druhá věc. Policisté věděli, já jsem si potom dočetl, dostal jsem časovou souslesnost po minutách a další věc, která mě zarazila. Zarazila mě ta věc, která stála život 14 lidí a další životy jsou v ohrožení, protože tam je asi 25 zraněných. A to ta, že oni věděli, že dopoledne zabil otce. To věděli, byli tam, v té hostouni, protože dostali echo, on napsal SMS-ku té mamince a tato ohlásila policii. A protože věděli, že má jít na přednášku v Celetné ulici ve 14 hodin, tak šli a udělali velikánskou brajga a razii v Celetné ulici. A já se ale ptám, každý normálně logicky uvažující člověk by v tuto chvíli, když věděli, že tento člověk zavraždil, zastřelil svého otce, má v úmyslu zastřelit i sebe, tak obsadím veškeré budovy filozofické fakulty, do kterých měl ten David Kozák přístup. Všechny budovy té Univerzity Karlovy. A tím pádem by musel být, protože než zabil toho otce, když zabil toho otce, než dojel do té Prahy, on se potom zbavil toho telefonu, poslední kontakt na telefonu byl z Unhoště, tady kousek od nás, ten autobus tam tudy jezdí, tak kdyby to bylo obsazené, tak se to nestalo. Nebylo to obsazené, dělali razí v Celetné ulici, kde vůbec nebyl. Já jsem si tak říkal, kdybych já chystal se udělat takovouhle nějakou věc šílenou, jako že bych to nikdy v životě neudělal, ani jsem o tom, je to něco strašného, tak bych, on to byl totiž velice chytrý kluk, který přelstil celý systém, tak bych samozřejmě nešel tam, kde bych měl být, ale šel bych někam úplně jinam a on to taky udělal.
Jenom hlupák by šel do té celetné ulici, jak tam by chtěl vystřílet, když ví, že tam byl napsaný na tu přeznášku. Proto šel na to Palachovo náměstí. A protože to policie zanedbala toto, tak nějaké ty slova policejního prezidenta a ministra vnitra o rychlém zásahu policie, že ho vyhnali na ten ochos s tím, že zabránili dalších mrtvých, to jsou jenom keci v kleci. Toto pochybení systému policejní práce by všude jinde na světě znamenalo okamžitou rezignaci policejního prezidenta a ministra vnitra. Jenomže ministr vnitra, který je zapojený do akce, osobně do akce Dozimetr, vlastní dokonce mafiánský zašifrovaný telefon a dělá si z lidí vyloženě legraci tím, že to dá dětem na hraní, tak ten rezignovat nebude, samozřejmě. Všude jinde by rezignoval. Jestli se pamatujete na případ Breivik, okamžitě po tom činu, když ho policie dopadla, rezignoval ministr vnitra norský a rezignoval policejní prezident, protože za jejich vedení došlo k této hrůzné masové vraždě. U nás samozřejmě klídek, ticho popěšení a naopak se bude policie chválit. Budu se o tom bavit zítra s bezpečnostním expertem, já se ho na to zeptám. Toto je můj názor. Já jsem přesvědčen o tom, že kdyby systém policejní nesehnal, tak ti lidé mohli žít. A o to je to hrůznější. Ale jak říkám, musel jsem o tom hovořit, protože mě se to honí hlavou od první chvíle, co jsem si to přečetl, protože jsem říkal, pro Boha, jak to, že to věděli dopředu. Oni nevěděli, že chce vraždit. Oni věděli, že se chce zavraždit, za sebe vraždit, podle ty SMSky, co poslal. Ale i tak měli obsadit všechny budovy filozofické fakulty. Já nevím, kolik jich je, byly kdysi bývaly 3, dneska už jich asi 5 nebo 6. Na to ty lidi mají. Od toho tady ta policie je. A nemuselo dojít k tomu úmrtí 14 lidí. Je to něco příšerného. Když jsem si přečetl, někteří z těch pozůstalých dali souhlas a uveřejnili se ti pozůstalí a mezi nimi byla i 22letá atletka, koulařka a diskařka, zkoušela i kladivo, několikanásobná reprezentantka ze atletického oddílu ve Staré Boleslavi, která měla kariéru sportovní před sebou, držitelka 9 mládežnických medailí. Ať neměli šanci, ty lidi to nevěděli a neměli šanci, kdyby byla budova na Palachově náměstí obsazena, mohli žít. Takže to je jenom k tomuto tragickému. A teď jsem si přečetl ještě další věc, vážení přátelé. Dneska jsem si přečetl, že se na internetových sítích objevilo celkem 9 lidí, kteří s tím souhlasili a nebo tvrdili, že toho Davida Kozáka napodobí. Samozřejmě je policie zajistila a já doufám, že dostanou tresty, protože z takovéhle tragédie, masové vraždy, tak z toho se zaprvé legrace nedělá a ten, kdo říká, že to napodobí, tak je stejný magor jako tenhle ten člověk. Na druhou stranu je pravda, že to nebyl první masový útok, tedy masovou vraždu. Pamatujete na toho důchodce, který vyvraždil tu hospodu v tom Uherském Brodě, nebo Hradišti, myslím, že v Uherském Hradišti to bylo tenkdy. Ten člověk se nevyspal, protože do 2 hodin do rána, do 3 do rána tam z té hospody řvali ožralí, on si stěžoval, pak mu prdly nervy a šel a vystřílil to. Zase existují tady zákony, které by se měly dodržovat a existuje tady platný zákon o dodržování nočního klidu. Když se pořádá nějaká akce, a vím o tom, protože když jsem byl v zastupitelstvu, tak jsme to schvalovali, tak se schvaluje výjimka. Když se u nějaký festivaly někdy mimo město, tak se schvaluje výjimka, že ta muzika, ten hluk tam může být díl než do 10 do večera. Tady ten člověk v tom Uherském Hradišti to měl dnes a denně do 2, do 3 do rána. Tady u toho
se jednalo zřejmě o nenávist vůči lidem. A já, když jsem se poprvé dověděl o tom, co se děje na Filozofické fakultě v Praze 21. prosince, tak hned jsem si říkal, máme tady zpátky Olgu Hepnarovou. Ta zabíjela autem, tenhle člověk zbraní. Budu se zítra bavit s expertem Janem Skalickým o tom, jestli není podezření, aby za půl roku sehnal 7 zbraní a tak, no, typy zbraní a tak dále, tomu já nerozumím. Ale každopádně jsem přesvědčen o tom, že těmto vraždám policie mohla zabránit. Tak to bylo tragické připomenutí těsně před vánoční tragédie v Praze a musím znova říct, že mě to velice, ale velice sebralo. Na druhou stranu jsem si říkal už před časem, protože taky jsem si zjistil, že za rok 2023 ve Spojených státech bylo 89 útoků střelnou zbraní ve veřejných školách po celých Spojených státech. 89 případů. A o mnohých z nich, ne o všech, ale o mnohých z nich se psalo i u nás v tisku. To znamená, že i tyto zprávy podnítily tohoto člověka, který byl zřejmě, on byl nadprůměrně inteligentní, dostal nějaké uznání za bakalářskou práci, studoval historii a soustředoval se na polskou historii. A ten dokáže, a to jsem si také přečetl, ten takovýto nadprůměrně inteligentní člověk, i když má psychické onemocnění, tak dokáže obalamutit, oblbnout i lékaře. Ty to na něm nepoznají. Pokud by tam nepřišel zrovna, když ta ataka té nemoci propukne. Na druhé straně jsem se také dočetl, že tenhle ten David Kozák se měl v mládí už léčit s psychickými problémy. Nevím kde a nevím u jakého odborníka. Četl jsem pouze, že se měl v mládí, tedy v dřívějším mládí, léčit s psychickými problémy. A tady jsme u dalšího problému. Jestliže se člověk léčí s nějakými psychickými problémy, mělo by se to automaticky, elektronicky převádět do elektronické karty zdravotního pojištěnce jednotlivého člověka tak, aspoň tak jsem si myslel, že to tak funguje, aby všichni lékaři, kteří přijdou do styku s tímto člověkem, věděli, co je zač. Přečetl jsem se, že je teďka vyšetřován obvodní nebo nějaký lékař praktický, který mu dal štempl na to, že může mít zbrojní průkaz. A já se ptám, jak to, že to nevěděl ten lékař tou elektronickou cestou, že se v mládí léčil s psychickými problémy, aby byl přesný. Buď na to zapomněl, anebo se stala chyba a nedošlo to tam. Já nevím, to se vyšetří. Každopádně nikdy neměl dostat zbrojní průkaz. A teď poslední věc a půjdu na další záležitosti. Otázka peněz, otázka financování. Přečetl jsem si, že ta zbraň, která oni tomu říkají samonabíjecí útočná puška, byla to modernizovaná M16, opatřená dalekohledem nebo puškohledem, která původně byla už ve vietnamské válce, takže byla modernizovaná, jedná se o velice výkonnou a přesnou zbraň, tak jsem si přečetl nejdřív, že stojí 200 tisíc na trhu, pak jsem si přečetl, že stojí 100 tisíc a pak mi jeden známý, který se tím zabývá, říkal, že se dá sehnat za 40 tisíc. Nicméně, ta cena 7 zbraní nebude nízká. Mělo by se to taky zjistit, aby se tomu zabránilo. A poslední, úplně poslední věc, mám obavy z toho, že po tomto šílenství jednoho člověka, který zvraždil legálně získanou puškou, se stíží a bude snažit se establishment, tedy vládnoucí garnitura, omezit držení zbrojních průkazů a zbraní. A teď uvedu příklad, který se stal ve Spojených státech v nějakém Walmartu. Přišel tam nějaký šílený střelec, zblázen, s tou pumpičkou brokovnicí,
s tím, že tam jde vystřílet lidi. Aby na sebe upozornil, tak nejdříve vystřelil do vzduchu tou brokovnicí a pak řval, jestli všichni lehnou, nebo že začne střílet do nich. A byl tam jeden člověk, civilista člověk, který měl zbrojení, sebou revolver nebo pistoli, nebo zkrátka zbraň krátkou, legálně získanou. A ten tohohle toho člověka, který vyhrožoval vystřílením obchodu, tak ho zlikvidoval. Zastřelil ho. A dostalo se mu pochvaly. Kdyby v té budově byli někteří ze studentů, kteří by byli držiteli zbrojních průkazů a měli sebou svoji soukromou zbraň někde v pouze ve futrálu skovanou pod oblečením, tak když se tenhle ten vrah otočil, tak ho mohli zlikvidovat. To je druhá stránka věci. Já jsem zvědav, v současné době zrovna ve sněmovně probíhá novelizace toho zbrojního zákona, budu se o tom bavit taky zítra s panem Skalickým, ale tím, že ozbrojený člověk má šanci zachránit tím, že zlikviduje toho útočníka, masového vraha, dřív než začne vraždit, tak je myslím k zamyšlení. Tak, to je asi vše. Další věc, kterou bych chtěl říct, a to už je mnohem příjemnější, vážení posluchači. Dostalo se nám a děkuju moc krát, nejenom já, ale za celý spolek Svobodné rádio a za celý tým Svobodného rádia. Děkuji všem, kteří jste nám posílali blahopřání k Vánocům a do Nového roku. Přišlo jich tolik, že já jsem na některé odpovídal, ale to nedalo se, protože jich tam přišlo tolik, že já jsem byl mile překvapen. Chtěl bych všem vám, kteří mě teď posloucháte a kteří jste nám poslali vánoční a novoroční blahopřání nebo pozdrav nebo pévko, tak bych vám chtěl moc a moc všem poděkovat a říct vám, že opravdu není v našich silách každému jednotlivě odpovědět. I Soňa odpovídala, co mohla, já, zkrátka se to nedalo stihnout. A tak z tohoto místa děkuju všem vám, udělali jste mi moc velikou radost, že jste nám popřáli krásné, i když v té tragické době, krásné Vánoce. A já doufám, že i vy jste si je tedy užili. A do Nového roku, já ještě budu přát ve čtvrtek, kdy bude poslední vysílání před koncem roku, ale už teď vám všem, kteří jste nám poslali to vánoční a novoroční přání, tak přeju, aby ten rok 2024 na vás dopadl co nejpříznivěji. A teď jsme u další věci. Jsme označováni za dezinformátory, když varujeme, že onen úsporný balíček Fialovy vlády bude znamenat průvan v peněženkách všech lidí v republice, všech obyčejných, normálních lidí, protože na tom zase některý jednotlivci zbohatnou. Vždycky to tak je. Takže prý jsme dezinformátoři. Současně já říkám, že rozdíl mezi dezinformací a informací pravdivou je tak 2 měsíce. V tuto chvíli ta dezinformace bude platit do 1. ledna, kdy začne platit ten balíček, a mnozí z nás hned ze začátku roku platíme daň z nemovitosti a budeme platit víc. Každý z nás musí jít nakoupit potřeby do krámu běžné denní potřeby a budeme platit víc. Takže ta dezinformace, jak jsme byli označeni v mainstreamu, mimochodem i ten Seznam už dneska patří do Serešovy skupiny, protože skupuje média, tak se Seznam už nepatří tomu Lukaševičovi, nebo jak se jmenoval, ale patří to skupině Sereše, i když on tam sám v tom nefiguruje, tam má nasazený lidi. Takže je úplně jasné, v jakém stylu ten Seznam píše. Je to nejhorší žumpa, jak to říkal ex-prezident Zeman. A vemte si jenom, že tohleto zdražování se vždycky děje v době, kdy vláda neví kudy kam. Namísto toho,
aby ta vláda měla mezi svých řadách nějakého ekonoma, já se divím, že tam ten Skopeček, což je ekonom, takže tam neřve jak protržený, že je loajální, tak každý ekonom přece ví, že když se lidem seberou peníze, tak se sníží výběr daní. Ne těch přímých daní. Těch nepřímých, které jsou ve své podstatě mnohem a mnohem vyšší než ty přímé daně, protože ty nepřímé daně platíme každý z nás každý den při nákupu běžných potravin. Ať už je to DPH, spotřební daň na alkohol, i na pivo, spotřební daň na benzín, na naftu, na plyn. To jsou všechno ty nepřímé daně přínos do státního rozpočtu. Když se lidem seberou peníze, lidi přestanou kupovat. Já jsem si přečetl, že za covidu v loni to spadlo o nějaký procento maloobchodní prodej, ale teď spadl po covidu, to bylo zajímavé tím, že se nesmělo nakupovat a některé ty oddělení byly nesmyslně zadrátované, aby si člověk nemohl koupit svetr, když náhodou ho potřeboval, oni ho tam měli, ale jenom proto, když zavřeli český prodejny, to bylo taky úmysl. Teď je ten propad maloobchodního prodeje ještě větší, protože lidi přestali tolik nakupovat a začali šetřit. A je to logické, každý začal šetřit na zlé, horší časy. Nikdo nepůjde a nebude rozhazovat peníze, když ví, že to všechno bude dražší a musí ty peníze mít. Tak se začalo šetřit a málo se nakupuje. A já vám teď přečtu jednu básničku, kterou napsal skvělý novinář, spisovatel Eduard Bass. Všichni známe jeho nesmrtelné dílo Cirkus Humberto, podle té, které bylo napsaný vynikající, aspoň mi se šíleně líbil ten seriál Cirkus Humberto, tak toto napsal v roce 1913, když se Rakousko-Uhersko, protože v té době jsme byli Rakousko-Uhersku, připravovalo na válku a stahovalo peníze od lidí. Zdražovalo se v roce 1913, protože už se vědělo, že vypukne válka. Poslouchejte, co napsal, a děkuju našemu posluchači, který mi ji poslal. Eduard Bass, Drahota z roku 1913. Svátci klejí zatroleně, chmel už zase stoupl v ceně. Chceme-li jen skromně žít, pivo musí podražit. Mouka dražší, vy jste ceny, křičí pekař ustrašený. Chceme-li jen trochu žít, housky nutno podražit. Ale nám se nejhůř daří, naříkají uzenáři. Chceme-li jen skromně žít, bursty nutno podražit. Pan domácí hned se straší, maso, pivo, chléb je dražší, chceme-li jen skromně žít, činži nutno přirazit. Kdo pak by se toho nelek? Stát tím trpí jako celek. Aby mohl vyjíti, musí daně zvýšiti. Konzumentu nelze více, nežli jít a oběcit se. Učiň to však neprodleně, dokud špagát nestoup v ceně. Takže jenom to byl Eduard Bass, kromě Cirkusu Humberto, napsal Kabzubovu jedenáctku, Lidé z Maringotky, byl to novinář, šéf redaktor Lidových novin a kabaretiér v Červené sedmě. Zemřel 2. října 1946 ve věku 58 let. Takže to jenom k tomu, jak jsme dezola, jak jsme dezinformátoři, protože tvrdíme, že po novém roce se nám zase objeví větší průvan peněžence. A jak vidíte, Eduard Bass to psal už v roce 1913. A znova opakuji, Rakousko-Uhersko tehdy potřeboval stahovat peníze, protože mohutně zbrojilo. Chystalo se na válku. Rok později ta válka přišla. V současné době pan
náčelník generálního štábu nejdříve vyhrožoval, že se musíme připravit na velký konflikt, možná i jaderný, vzhledem k vývoji ukrajinsko-ruské války. Teď nám to zopakoval znova na základě vývoje palestinsko-izraelské války. A mně to připadá, že pan generál Řehka těmito výkřiky připravuje český národ na to, že NATO vstoupí do války buď té na východě, nebo té na středním východě. Jinak si to nedovedu vysvětlit. Ale já na rozdíl od pana Řehky říkám jednu věc. Pokud bychom se dostali do války, tak každá velká globální válka v současné době zákonitě skončí jako válka jaderná. A válku jadernou nelze přežít. A teď jsme tady na rozcestí. Buď budeme volit, jako jsme volili v minulých třech volbách, nebo trojích volbách, ty, kteří nás do té války táhnou. Premiér Fiala říkal už před časem, že jsme ve válce s Ruskou federací, i když jsme ji nikomu nevyhlásili, ani ji nevyhlásil nikdo nám. A nebo se zvolíme reprezentaci, která bude dělat všechno pro to, aby ta válka nevznikla. Takže to je jenom tohleto, co jsem chtěl říct. A ještě jednu věc, vážení. Jedná se o ty elektroauta. Dostal jsem informaci, že německé automobilky přestávají vyrábět, dokonce tam je jedna fabrika, která vyrábí elektromobily, elektroauta, a ta se má teď zavírat, protože tam je na skladě na ploše strašně moc vyrobených elektroaut a tam stojí a baterky odcházejí, protože to nikdo v Německu nekupuje. Naopak ohromně stouply ceny ojetých normálních spalovacích aut, to znamená benzíňáků a dýzlů, protože si je lidé budou chtít uchovat co nejdéle. A já jsem si tak vzpomněl, že jsem vydával dokumentární filmy Západní provinience o Kubě, která patří jako jeden k nejkrásnějším ostrovům v Karibském moři, ale vzhledem k tomu, že tam trvalo 60 let embargo Spojenými státy na ně uvalené, tak se tam nedováželi auta ze západu, jenom občas nějaké auta se tam propašovaly z Ruska nebo i z naše, škodovky tam jezdily, ale velice málo, už je daleko. A ti Kubánci tam udržovali staré Ameriky, které tam byly, jezdili ze 40. 50. let a tak je udržovali na koleně a jezdili s nima, protože nic jiného neměli. A totéž se obávám, že tady bude u nás v Evropě, protože to, ten šílený Green Deal povede jenom k tomu, za prvé, že se lidé nebudou chtít zbavovat klasických solidních aut a nepůjdou do toho nesmyslných elektroaut. Teďka, když byla ta katastrofa, ta kalamita sněhová, tak stály auta a zase díky kamionům, který jezdili ve dvou pruzích a nevyjeli to, takže zatarasili silnici. Auta tam stály 8-9 hodin a nejdříve došla elektrika těm autům, těm elektromobilům, takže je potom museli odtahovat k nabíječkám. Ale došel i benzín a nafta u těch osobáků, protože si to nechali puštěný a topili si tam, jo. Ale zatímco ty osobáky tam přijeli, ty záchranáři potom, když se tam dostali, tak tam přijeli nákladňáky z kanistry benzínu a nafty. Oni to tam nalili a mohli pokračovat. Tak ty vybitý elektromobily se museli odtahovat nebo nějakým způsobem nakládat a dopravovat k těm elektronabíječkám a tam se čekalo další a další hodiny, než na ně přišla řada, než to nabili. Takže to je jenom ten rozdíl mezi těmi elektroauty a těma klasickýma autama. V
Faktem je, že na počátku automobilismu se vydali automobilky zkušebně na systém elektroaut. Já jsem viděl článek, jsem četl a viděl jsem fotky těch starých Fordů, někdy předválečných, před první světovou válkou, které Ford vyrobil, byly to elektroauta, a dokonce jsem viděl fotky, jak ty elektroauta stojí s nabíjecími kabely u těch tehdy vybudovaných nabíječek, u těch benzínek. Tak tam stály tři a tam ty řidiči tam popíjeli, protože to bylo někde na tom jihu, tak tam popíjeli, byly to auta, rozváželi Coca-Colu. A dokonce tehdy to elektroauto drželo světový rekord v rychlosti. Jo, bylo to elektroauto, nevím, kolik tenkrát ujelo to elektroauto rychle, ale vím, že tehdejší spalovací motory na to elektroauto, co se týče rychlosti, neměly. No ale potom se zjistilo, že to je cesta do slepé uličky, že ty výhody těch elektromobilů jsou tak malé vůči nevýhodám, že se od toho ustoupilo. A já jsem přesvědčen a pevně věřím, že pokud se Evropa má vůbec zachránit, musí udělat dvě věci. Za prvé hodit do koše celý Green Deal a zapomenout na elektromobilitu. Za druhé musí vyhlásit válku migrantům. Teď nemyslím válku tím, že by se na ně šlo zálema nějakýma flintama, ale příchozí zkrátka zavřít hranice a všechny ty migranty, kteří nebudou z válečné zóny, ale budou ekonomičtí a těch je maximálně většina, já bych řekl, že 95-96%, tak je okamžitě posílat zpátky. Na náklady toho státu pořád je to lacinější, než je tady živit. Protože já se obávám, a bavili jsme se o tom se Zdeňkem Chytrou, že to, co se před Vánoci dělo na filozofické fakultě, tak je připraveno v západní Evropě na Silvestra. Těmi právě muslimskými migranty. Takže elektromobilita a migrace se musí, aby se Evropa zachránila, musí se zkrátka nějakým způsobem zlikvidovat. Tedy ten problém se musí zlikvidovat. Tak, vážení přátelé, to je všechno, co jsem vám chtěl teď říci. A podívám se, jestli přišly nějaké SMSky, protože samozřejmě je vánoční čas, tak vás, posluchačů, je mnohem míň, než když je normálně, ale já jsem původně chtěl dnes, 26. prosince, si povídat o Vánocích, si povídat trošičku o životě, ale to, co se stalo 21. prosince, tak mě přimělo k tomu, abych hovořil o tom, o čem jsem hovořil. Takže tady je jenom jedna SMSka. Zdravím, pane Kapal, plně souhlasím s vaším komentářem k té tragédii v Praze. Je to hrůza, co se stalo a jen čekám, kdy z té lůzy vypadne, že ten vrah byl voličem, členem SPD, jako ten důchodce, co chtěl vykolejit vlak. Pěkný den všem přeje Fanda. Pane Fando, největší legrace na tom je, když nechci používat slovo sranda, ale ona to spíš sranda je, že ten pan Balda, to je ten důchodce, se jmenoval Balda, takže ten nebyl ani členem, ale ani čekatelem SPD, ale byl to člověk, který chodil a na různých akcích hrál na harmoniku a tím si přivydělával k důchodu. A on jednou hrál na tu harmoniku na mítingu SPD. A následně potom tam porazil ty stromy a udělal to, co udělal. A to by nebyl náš mainstream, aby se toho nechyt a hned nezačal řvát, že Balda je člen SPD a že jenom konal to, co mu SPD říkalo. Je to lež. Sprostá lež. Pan Balda nikdy nebyl členem ani čekatelem SPD, jestli byl voličem, to nevím, to je, že jsou volby tajné, tak to nevím, ale nebyl členem ani příznivcem, ani čekatelem.
jenom hrál na jedné jediné akci SPD. A to tomu mainstreamu a těm libgardům a sluníčkářům a těmhletěm různým podporovatelům této zrůdné fialové koalice stačí, aby ho spojovali se SPD. Máte, pane Fando, pravdu, je docela možné, že se během času objeví informace, že ten David Kozák byl příznivcem SPD. Nic bych se tomu nedivil, protože všechno, co se hodí na SPD negativního, ale nikdy se neřekne nic pozitivního. Mě nejvíc pobavilo, ne nejvíc, ale hodně mě pobavilo, když nějaký člověk, který je volič TOP 09, řekl, že tam SPD ve sněmovně se válí za naše peníze a nic nedělá. Teda ten člověk buď záměrně lže, nebo je tak blbý, že neví, že SPD podávalo nejvíc novel, návrhů novel a změn zákonů ze všech politických stran. Nejvíc. Měli je propracované přesně podle paragrafového znění, přesně to měli tak, jak to vyžadují předpisy, ta legislativa, ale nikdy nic neprosadí, no, protože paní předsedkyně sněmovny Pekarová říká, my máme 108 a opozice může držet akorát tak ústa, ona říká ústa, já říkám huba a šoupat nohama. Ale tohle to ti libgardi nevědí, a liberálové a šílenci a tak tvrdí, že nic se SPD nedělá, protože nechtějí to ani vědět. Takže to je asi tohle. Tak a já, když tady nejsou žádné telefonáty, jinak se může volat už i teď na telefon 731 720 756, tak já se podívám, mám tady někde dopis od byzantského patriarchátu se žádostí, abych to přečetl, takže teď teda to činím. Byzantský katolický patriarchát uvádí: sodomie a svěcení žen, prostředek k sebezničení církve. Kardinál Müller, který se osobně zúčastnil říjnové synody, prohlásil: všechno směřuje k tomu, aby věřící přijali homosexualitu a svěcení žen. Analyzujete-li texty ze synody, všechno je věnováno těmto dvěma tématům. Předně si uvědomíme situaci, v jaké se nachází církev pod vedením neplatného papeže, na kterém spočívá mnohonásobné duchovní prokletí, tedy anatéma. Zahlásání falešného evangelia, srovnej Gal 1.8.9, žehnání homosexuálním svazkům je otevřená vzpoura proti Bohu. Svěcení žen v důsledku znamená, že budou svěceny, i když neplatně, nejen diakonky, ale i kněžky a biskupky. Ty pak mají další perspektivu, že z nich budou jmenovány kardinálky a budou vybrány za papežky. Představme si, že biskupky budou světit kněze a biskupy. To vše je v programu satanisty Bergoglia s cílem vytvořit nenapravitelný chaos. V souladu s prosazováním ideologie LGBTQ budou těmto kněžkám a biskupkami a i transexuálové. Dokonce právo na kněžské svěcení budou mít i jiné osoby LGBTQ. To pak už ale bude satanova hierarchie nové generace pseudokněží a kněžek. A místo Kristovy církve tu bude satanská anticírkev jako revolta proti Kristu a jeho evangeliu. Co se týče diakonek v historii, nešlo o první stupeň svátostného kněžství. Diakonky v minulosti sloužily nemocným, sirotkům či se věnovaly charitě. V pravoslavné církvi dodnes tyto služby vybraných žen existují.
Diákon v pravoslavné církvi je ale diametrálně oddělen od diakonie žen. Žena nesmí do kněžiště dokonce ani vstoupit a už při vstupu do chrámu i mimo bohoslužbu si musí zahalit hlavu. Jen za 50 let prosazování feminizace ve společnosti došlo k mimořádně velkým dekadentním změnám. Feminizace měla katastrofální dopad na instituci rodiny. Přišla vlna masových rozvodů, miliony abortů, rozšíření sodomie a s tím související juvenilní justice a poskytování ukradených dětí k tzv. Adopci jednopohlavním párům. Feminizace urychlila demoralizaci a satanizaci mládeže. Uvnitř katolické církve má tento tragický program feminizace, urychlující duchovní a morální rozklad, začít právě svěcením žen. Navíc ženy jsou pro svou citovost zvlášť přitahovány pohanským pseuduchovnem, spojeným s různými formami věštění a pověrečnými praktikami. Těžko se z těchto vazeb pseudoduchovna dostávají, protože jim většinou chybí zdravá sebekritika a kritiku od druhých odmítají. Mají větší sklon než muži k manipulování druhými, k pomstychtivosti, pletichám, urážlivosti, k upoutávání pozornosti na sebe. A jak by asi dopadla svatá spovněť u tzv. Kněžek? Spovědní tajemství by bylo automaticky zrušeno. Dle katolického učení a dogmatiky, má-li být svátost platná a účinná, musí být splněny podmínky, jinak Duch Svatý nepůsobí. Aby při liturgii byla platná konsekrace, kromě kněze je třeba i chleba a vína. Nemůže mít místo vína olej nebo jen voda a místo chleba nemůže být například bramborová placka. Konsekrace by nenastala. Rovněž osoba, která má přijmout kněžství, musí splňovat podmínky, které stanovila církev. Předně kandidát kněžství musí být muž, jak to učil sám božský spasitel, když tuto svátost ustanovil. Bergoglio, který se zasvětil satanu, nemůže zavádět nový styl pseudokněžství. Jak je možné, že o tak závažné zvraty v církvi usiluje člověk, který nemá ducha Kristova a který prosazuje sodomii, tedy vzpouru proti Bohu, a tím se sám vyloučil z církve? Je známo, že pohani, kteří přinášeli oběti ďáblu, měli kněžky, které byly sakrálními prostitutkami. Bergoglio ve svém plánu převodu katolické církve v satanovu anticírkev s tím vším perspektivně počítá. Co se týče všeobecného kněžství, spojeného křtem svatým, apoštol píše: Vy však jste rod vyvolený, královské kněžstvo, lid náležející Bohu. Vybízím vás, abyste sami sebe přinášeli jako živou, svatou, bohumilou oběť, to ať je vaše pravá bohoslužba. Kromě všeobecného kněžství je ale i služebné kněžství, které ustanovil Ježíš Kristus. Kněz při konsekraci pronáší Kristova slova a zároveň reprezentuje Krista, je alter Christus, když pronáší: Toto je moje tělo, toto je má krev. Nedostatek kněžstva je znakem duchovního úpadku. Pokud bude hlásáno pokání a živá víra, bude dostatek kněží i dostatek věřících. Nedostatek může být suplován svěcením žen, které by stejně žádným svěcením nebylo, protože Duch Svatý by při této pseudosvátosti nepůsobil. Ženy, které k tomu Kristus neurčil, by v žádném případě nemohly proměňovat chléb v tělo Kristovo a víno v jeho krev. Tedy nešlo by o svátost, ale jen o trapné náboženské divadlo. Bergoliův program svěcení žen je součástí likvidace svátosti kněžstva, tedy i likvidace svaté Eucharistie, a kromě toho Bergoglio degraduje Eucharistii i zaváděním pohanských rýtů a tím i pohanského ducha do liturgie. Je otázka, jestli taková liturgie po takovýchto změnách bude ještě platná. Navíc se ptáme, jaký smysl má taková liturgie, když k tomu všemu Bergoglio ještě prosazuje, že svaté přijímání musí být podáváno všem,
i nekajícím hříšníkům. Veřejně je tím vnutí k těžkému hříchu svatokrádeže, za který dopadá boží trest. Tedy k likvidaci svaté liturgie má přispět jak prosazování svěcení žen, tak podávání přijímání nekajícím hříšníkům a zavádění pohanských prvků. Chaos má být dovršen zrušením kněžského celibátu. Biskupové i kněží mají být transformováni na služebníky satanovi. Ptáme se, komu bude taková rouhavá oběť přinášena? Bohu anebo ďáblu? A také se ptáme, bude taková reformovaná bohoslužba zdrojem požehnání anebo prokletí? Požehnání rozhodně ne. Od nepaměti svatá liturgie, jejímž centrem je zpřítomnění kalvárské oběti, vedla k svatosti života a disponovala k boji s hříchem. K čemu ale povede tato pseudoliturgie? Bergoglio hřích i boží přikázání ruší. Ježíš vylil svou krev na odpuštění hříchů. Bergoliánská pseudoliturgie s duchem sodomie a po reformách Bergolia zasvěceného satanu je hrubým rouháním Bohu. Lžipapež do liturgie vnáší jiného ducha, aby to už nebyla pravá svátost. Bez ducha svatého jsou svátosti neúčinné a neplatné. Boží slovo říká, že kde je změna kněžství, tam je změna zákona. To se týkalo přechodu ze starozákonního kněžství na novozákonní. Bergoglio ale mění boží zákony na sodomské antizákony a zároveň usiluje o zavedení nového druhu kněžství, tedy pseudokněžství. V něm už působí duch nečistý, duch ďábelský, kterému se Bergoglio v Kanadě zasvětil a jehož program naplňuje. Tak jako změna staré a nové smlouvy byla provázaná změnou kněžství, tak i teď Jorge Bergoglio, když mění novou smlouvu za smlouvu se satanem, bytostně ji spojuje se změnou kněžství, tedy se svěcením žen na kněžky a biskupky. Sirke Kristovi se má stát antikristkovský systém synagogy satanovi. Čas je krátký, boží výzva ještě trvá. Lide můj, vyjdi z Bergoliova Babylonu. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. Tak pak je tady ještě strašně dlouhý článek o tom, co by měli kněží dělat, aby se tomu vyhnuli. A já jenom na závěr řeknu, že já jsem vždycky dříve, já jsem nevěřící, jak já o sobě říkám, zkrátka nejsem věřící. Ale dříve, když jsem chodíval, tak mám rád chrámovou hudbu a vůbec chrámovou architekturu a tak jsem chodíval na všelijaké představení nebo do kostelů. A v Čelakovicích je husitský kostel, církve československé husitské a tam byly varhaní koncerty, dokonce tam tehdy jednou hrál nějaký velmi významný varhaník a já mám varhany rád. Mimo jiné tam hrál nádherně Bachovy fugy. A mě ten husický kostel fascinoval svojí strohostí, skromností, pokorou a nenákladností. Jaký je rozdíl mezi katolickými kostely, které jsou přeplněné zlatem, ornamenty, tady nic takového nebylo. A tak jsem si říkal, když už bych někdy byl věřícím, tak bych asi věřil církvi, která mě pokřtila, když jsem se narodil. Protože já jsem křtěn v kostele právě českou husitskou církví. Já, jak se to tenkrát jmenovalo, nevím. Nikdy jsem tam potom už nechodil. A proto jsem byl velice, ale velice překvapen, že zaprvé husitská církev světí ženy za kněžky. A velice překvapen jsem byl,
že ta kusická kněžka, to jméno si nepamatuju, takže se dala na to Stardance. Nekoukám na to. Vím to o tom jenom, že to je na internetu, že jsem si to tam přečet a dělal jsem její fotografie. Byla tam, na to, že je kněžka, tak tam byla oblečena velmi vyzývavě, ne, že by se mi nelíbila, je to nádherná ženská. A moc si to tam slušelo. Ale říkal jsem si, kněžka ukazuje tam zadek při tom tanci s vykrojenýma tangama. No a teď, nedávno, tam byl velký článek, fotka, ona se veřejně přihlásila k tomu, že žije v lesbickém vztahu se ženou. A to už opravdu s křesťanskou vírou nemá nic společného. Opravdu je to už přes čáru. A proto si tím víc vážím našich hostí, biskupů Timoteje a Metoděje, kteří zároveň to, co káží, tak přesně podle svých slov i žijí. Tak by měl žít každý kněz. Tak vážení přátelé, my si teď dáme 4 hodinky přestávku a já doufám, že se ozvete. Znova říkám, je tady, vás je tady málo dneska, protože jsou ty Vánoce. A pokud by nebyly dotazy, tak tady ještě mám nějaké ty informace. No a pak bychom to hold přesunuli a skončili. Tak jsem tady po přestávce a přeji všem ještě jednou dobrý večer. Podíváme se, kolik přišly nějaké SMSky, tak si začneme povídat. Zdravím do skvělého svobodného rádia. Na té tragédii, co se stala v Praze, je zajímavých spousta věcí. Zajímavé o tom psala Renata Hambálková a mluvil o tom zajímavě i pan Koller. Ale nejvíce mě zaujalo, že zatím jsem v médiích neviděl tváře ani jména mrtvých lidí, ani těch raněných. Za to jsem slyšel, že se na oběti střelby vybralo už mnoho desítek milionů korun. Bude jistě zajímavé sledovat, jestli se k těm postiženým a pozůstalým lidem peníze skutečně dostanou a kolik. Mimo jiné je také zajímavé, že o tom střelci, který řádil v Ostravě v nemocnici, se mainstreamu nikdo nezmiňuje. Ano, máte pravdu, já jsem taky chtěl vzpomenout, že v té Ostravě tam řádil taky člověk, který tam střílel na lidi. A jinak ale já jsem viděl někde na sociálních sítích, teďka nevím kde, tak jsem viděl asi 4 fotografie těch obětí. Já jsem tady hovořil o té atletce, jmenovala se, mám dojem, Klára Holcová a oni zveřejnili fotografie těch obětí i s takovým krátkým curriculum vitae poté, co dostali souhlas od pozůstalých. Mnoho pozůstalých ten souhlas nedalo, taky nesměli zveřejnit, na to je máme dneska zákon. Takže pro pana Stanislava z Moravy, viděl jsem, pamatuju si, že kromě té atletky jsem tam viděl ještě nějakou neslyšící lektorku, korektorku nějakých novin, která tam přišla o život. Viděl jsem fotografii vedoucí katedry nějaké hudební teorie, nebo co to bylo. A viděl jsem potom ještě jednu fotografii jedné dívky, jejíž jméno si nepamatuju. A to je všechno. A znova říkám, lidé, kteří dali povolení k tomu zveřejnění, tak je tam dali a ti ostatní asi nedali povolení. Já se nedivím, protože ty lidé jsou z toho zdrcení. Většinou se jednalo o mladé lidi, studenty a té neslyšící dívčině bylo taky asi 22 let stejně jako té atletce. Jediná starší, co tam byla na té fotografii, byla právě ta vedoucí pracovnice. Nějaká, ale jinak, jak říkám, je to tragédie a nebyla poprvé, ale tahle byla nejhorší. Nejdřív to bylo v tom, na té Moravě, ten střelec, jak vystřílel ty lidi, co šli z hospody. Potom se řádil ten střelec v té Ostravě, v té nemocnici.
A pak tam byl ještě ten jeden případ masové vraždy, kdy je tam zamknul a zapálil ten byt taky někde na Moravě člověk, který se s ním chtěl pomstit. Ale toto přesně ve stylu americkém, tak to se stalo tady poprvně, že tam někdo střílel dlouhou střelnou zbraní. Ale jak říkám, o těch zbraních a o všem tam se budu bavit zítra s panem odborníkem, bezpečnostním expertem panem Skalickým. Tak jdeme dál na další SMS-ku. Dobrý den, když jsem četl citát nějaké známé osoby, řekl, miluji Boha, ale nenávidím církev. Tím se řídím i já. Kristus chodil v sandálech a žil skromně. Hlásal, ať se lidé zbaví majetku. Podívejte se na kostely plné zlata a přepichu. Tohle Kristus určitě nechtěl. Vatikán Krista zneužívá pro svůj a jiný mocenský prospěch, píše Pepa z Ostravy. Máte pravdu, Pepo? Jak už jsem tady říkal, já mám rád kostelní nebo tu sakrální architekturu a chodívám se dívat do kostela nikoliv na to, abych tam poslouchal slovo Boží, já tam nechodím, když jsou mše, ale když ten kostel je otevřený, tak se tam jdu podívat a obdivuju tu architekturu a ty stavby. A musím vám říct, přesně to mám pocit, to, co říkáte. Já, abych se vám přiznal, já se o osobu, historickou osobu Ježíše Krista poměrně dost zajímal. Hledal jsem o něm faktické skutečnosti, které odpovídají historikové o tom psali. A proto říkám i svým přátelům, kterých si velmi vážím, biskupům Metodějovi a Timotejovi, že já si nesmírně vážím Ježíše Krista jako člověka, který za velmi krátkou dobu změnil myšlení lidí na více jak 2000 let. A tomu nikdo nemůže sebrat. Takže ono, já jsem dokonce četl nějaké archeologické nálezy v aramejštině, že to s tím Kristem bylo trošičku jinak, ale říkám, pokud by kněžstvo a klérus a církve měli žít podle slov Ježíše Krista a Boha, tak by nemohli dělat celých 2000 let to, co dělá katolická církev. Já tady mám knížku, kterou nemůžu číst, protože nemám povolení, a je to napsané v roce 1950, ale protože to vyšlo reedicí, teďka nedávno, je to asi 5 let nebo 6, tak jmenuje se to S Bohem a fašisty. A tam to popisuje napsal to německý spisovatel Deschner, a tam popisuje, jak kolaborovala katolická církev s fašisty, jak v Itálii, tak s Německem a s Hitlerem. A dokonce ten papež Pius XII, který byl později prohlášený za svatého, tak i v norimberském procesu svědčil ve prospěch nacistické organizace ODESA. To byla organizace, která měla pomáhat těm vysokým SSákům a velitelům a nacistům utíkat před spravedlností a poskytovala jim peníze. A právě přes tuhle ten svazek ODESA, píše se to se dvěma S a nemá to vůbec nic společného s ruskou Oděsou nebo ukrajinskou dneska, tak ta pomohla utéct si Mengelemu, takže pomohla utéct si Eichmannovi a další. Dokonce se hovořilo o tom, že utekl přes tuto Odesu i šéf gestapa Miller, i když se našla nějaká mrtvola po dělostřelbě při osvobozování nebo při porážce Berlína, tak která měla vojenskou knížku na jeho jméno, ale to tam mohl podstrčit, protože byl neidentifikovatelný, takže on nebyl taky nikdy dopaden. Jinak co se týče dalšího, který nikdy nebyl dopaden, je Bormann, a pak tam bylo spousta
SSáků, důstojníků, majorů, plukovníků, kteří právě pomocí církve katolické a té organizace Odessa utekli z Německa, utekli především do Jižní Ameriky, do Argentiny, a někteří z nich tam dožili úplně normálně. A nebyt například Simona Wiesenthala, který je lovil, který po nich šel celý život, protože přežil koncentrák, a izraelského Mosadu, tak by tam zřejmě v klidu dožil i hlavní židobíjec Adolf Eichmann, který potom byl souzen v Izraeli a popraven. Takže a právě proto si vážím biskupů a vůbec katolického byzantského patriarchátu. On to je totiž podivné, tak ne podivné, ale je to takové zajímavé. On ten patriarchát je byzantský, sice si říká katolický, to znamená, to je všeobjímající, ale přitom oni mají velmi blízko k pravoslaví. Oni chodí oblíkaní, ty kněží a biskupové, velmi skromně, tak jako chodí pravoslavní kněží. Na druhou stranu, oni vyznávají celibát, který není u pravoslavné církve podmínkou. Takže ale i u pravoslavné církve nemohli být a nemohou být kněžími ženy, což se teď tady prosazuje a už jsem o tom hovořil. A to, kdo řekl, miluji Boha, ale nenávidím církev, tak to mi je celkem blízké, protože to, co dělá katolická církev ve celé své historii, tak to nemá obdobu. Nemá obdobu. A já ještě jednu věc řeknu. Já jsem hledal doklady, mě to zajímalo, než jsem dostal ten zákaz od nakladatele té knihy s Bohem a fašisty, tak jsem hledal materiály v historických análech o tom, zdali kolaborovala pravoslavná církev s německými okupanty Ruska a vůbec toho východu. A představte si, že jsem tam nenašel jeden jediný případ kolaborace pravoslavného kněze s Němci. Nenašel. Pokud se něco takového dělo, tak to v těch análech nebylo, nebo jsem špatně hledal, nenašel. Ale našel jsem spoustu případů, kdy kolaborovali katoličtí kněží s nacismem, včetně samotného papeže. Takže ano. A ještě jednu věc vám řeknu o Janu Husovi. Jana Husa současný establishment nenávidí, stejně jako Žižku. Já jsem nedávno četl o Žižkovi takové věci, že by mu kurku člověk nepodal. Jsou to všechno jenom účelové zmanipulované fakta. Ale faktem jedním je, že Jan Hus byl až bigotně věřícím katolíkem. A právě proto, že on tolik věřil učení Ježíše Krista a žil podle jeho řekl bych, norem, tak proto skončil na té hranici. Ale on právě skončil na té hranici, protože kritizoval církev. On nekritizoval církev proto, samotnou církev jako takovou katolickou, ale on kritizoval církev z důvodu toho, co dělala v rozporu s Božím slovem. Tehdy se vžilo mezi lidi rčení káží vodu a pijí víno. A to Jan Hus velmi odsuzoval, no a protože většina těch vysokých kněží se tam na to dala proto, aby se měla dobře a měli se jak prasata v žitě, abych tak řekl, no tak ho nenáviděli. A paradoxem je, že v době Kostnického koncilu, který odsoudil Husa ke smrti na hranici, tak v té době řešil trojpapeženství. Papežské schizma, se to říká, trojpapeženství. A byl tam dokonce jeden papež,
Jan, nevím kolikátý, který byl původně námořním lupičem a banditou, měl na rukách krev spoustu obětí a ten člověk se potom trikem nějakým dostal, takže byl jeden z těch papežů, pak byl taky byl obžalován, utek, oni ho chytali, byl zavřený a nakonec ho nechali jít s tím, že přestane být kněžem. Takže paradox, že boží zástupci na zemi, papež, náměstek Boha, tak v té době, kdy soudili Jana Husa, tak bylo trojpapeženství. To jsou takové paradoxy, nehledě na to, že katolická církev si už nikdy, ani za 100 let, pokud bude existovat ten svět, jako existuje a církev, se nezbaví té strašlivé nálepky inkvizice. Já jsem tady měl, a najdete to v archivu, cyklus inkvizice, kde jsem popisoval, co se dělo za inkvizice v různých kterých státech, počet obětí, co je teda dohledatelný. A já tvrdím jednu věc. Katolická církev byla vražednou církví, protože jenom ve Španělsku, kolik popravili na 40 milionů lidí, tam padlo ve Španělsku popravili asi 4 miliony lidí, většinou žen, vyloženě vymyšlené podezřením z těch, vemte si případ Salemu, jak holky, které byly bláznivé, protože používali obilí postižené tím námelem, což je halucinogenní, tak kolik oni připravili strašným způsobem o život lidí, až nakonec musel zasáhnout guvernér a nějaký biskup, aby to zastavili, a jenom proto, že to vymysleli si bláznivý holky, jo, který byli nemocný díky tomu námelu, co roste na tom obilí. Takže ano, i mně by se dalo říct, já nemůžu milovat Boha, protože já nevím, že existuje. Jo, osobně říkám, že jsem agnostik, to znamená ten, který neví. Gnostici to byli většinou lidé, kteří toho věděli hodně, mystici a tak dále. Já jsem agnostik, to znamená já nevím. Já nevím, jestli je Bůh nebo jestli není Bůh, ale věřím v člověka, který se jmenoval Ježíš Kristus, protože on opravdu za velmi krátkou dobu, zrovna nedávno jsem četl takový materiál o tom, že o mládí Ježíše Krista existuje jeden jediný záznam, ještě velmi, velmi zkreslený, a ti historikové a archeologové našli potom zápisy, nějaké dopisy vytesané nebo do těch hliněných tabulek, v aramejštině to bylo, kde psali o jeho bratrech a sestrách. To znamená, že v podstatě ten jednorozený syn Panny Marie, protože tam měla starší děti už, ten Josef byl starší než Ježíš, tak to má všechno takový podivný nádech. A mimochodem, protestanti evangelíci tam neuznávají zbožštění Panny Marie. To je taky taková zajímavá věc, co se týče toho náboženství. Ale o tom bychom si mohli povídat dlouho, protože na rozdíl od mnoha věřících, já jsem si tu Bibli přečetl. Jo, protože mě to zajímalo. Bible totiž to je historický pramen. Když se tam odmyslíte ty všelijaký náboženský klišé a náboženský, tak to v podstatě mapuje historii, protože ta Bible se psala několik tisíc let postupně. A největší sranda je, že původní starý zákon, který existoval, tak na jednom koncilu, a teďka nejsem jistý, jestli to byl Konstantinopole, nebo kde to byl koncil, někdy okolo roku 350-360, tak ten tam zrušil starý zákon a byl napsán starý zákon nově, který nebyl tak kontroverzní. Jo, takže tam především ten starý zákon
hodně tam přece jenom zanechali historických stop, které se dají potom vysledovat. Takže asi tak. Tak, tady musím poděkovat panu doktoru Petru Habalovi. Pane doktore, jestli mě posloucháte, tak děkuji za krásné přání mně i našim spolupracovníkům k Vánocům a totéž přeji do nového roku i vám, abychom přežili a nepřestali bojovat proti zlu, které se na nás valí ze všech stran. Takže nejenom panu doktoru Petru Habalovi z nemocnice Hradci Králové, ale celému jeho týmu, se kterými jsem měl tu čest, se setkal osobně na jednom ze setkání Svobodného rádia, tak děkuji moc krát za přání a on tam píše jednu krásnou větu. Já to přečtu celé. Dovolte mi popřát vám i všem spolupracovníkům rádia klidné a požehnané svátky vánoční, prožité v kruhu nejbližších. Do nového roku přeji mnoho zdraví, sil a osobní odvahy. Nebudeme si nic malovat, ale nečeká nás, normální lid, nic pozitivního. Tato vláda nám jistě ještě způsobí mnohá překvapení. My to ale nesmíme vzát. S poděkováním za velkou vaši práci z Hradce Králové, Petr Habal. Pane doktore, přesně to, že to nesmíme vzdát, vám podepisuji i vlastní krví, abych tak řekl. Nesmíme to vzdát. Oni právě chtějí, abychom to vzdávali. Ale my to vzdávat nesmíme. Protože, víte, já teďka dělám, to není jenom pro pana doktora Habala, ale i pro všechny, co nás poslouchají. Já teďka mám ten cyklus Národní obrození a buditelé a teďka zrovna píšu příští díl, který by se měl věnovat člověku, který je málem pozapomenut a byl to jeden ze studentských vůdců v revoluci v Praze v roce 1848, kterou těmi kanóny postavenými na Letné rozbombardoval generál Windischgrätz, už jenom proto, že mu jakási zbloudilá kulka zabila manželku, která se na to, jak se tam bojovalo, tak se tam někde v Celetné ulici, tak se vyšla na balkon a dívala se a nějaká odražená kulka jí zabila. No a Windischgrätz potom tam začal to bombardovat, no a to, takže když tam byly ty boje, tak jeden z těch studentů tehdejších jmenoval se Václav a Vladivoj Tomek, ještě s jedním, taky o něm píšu, tak tito dva studentští vůdci přivedli studentské oddíly, tehdy se říkalo kohorty, na barikády a bojovali s těmi Windischgrätzovými vojáky. Ten člověk, Václav Vladivoj Tomek, byl nejdřív potom utek na Slovensko, pak když to utichlo, tak se vrátil, nepřestal bojovat proti Rakousku za Čechy a za českou suverenitu a byl znova zatčen a odsouzen na 18 let do vězení. Po 3 letech mu to vězení bylo změněno na vyhnanství, takže on musel odejít a i s manželkou žil potom v různých částech světa, Evropy, ne světa, ale Evropy, byl v Londýně, v Paříži, v Budapešti byl, v Petrohradě, ale nejdéle žil v Paříži, kde odtamtud neustále publikoval dopisy, které byly otiskovány, bojoval za český národ, za český lid. Je téměř zapomenut. Když si dáte všichni ruku na srdce, kdo z vás zná jméno Václav Vladivoj Tomek? A byl to jeden, ten hlavní vůdce, který přivedl studenty na barikády v roce 1848. Takže to je přesně ono, ti lidé, ti buditelé, a dneska jsme ve stejné době. Dneska se všechno české hání, dehonestuje,
vysmívá a my, kteří se tomu snažíme bránit, snažíme bojovat proti té zvůli, tak jsme nazýváni jimi různými jmény, furt si vymýšlejí a furt to inovujou, protože nakonec se vždycky zjistí, že to, co na nás vymysleli, třeba xenofob a já nevím, rasisti a tohle, že se nezakládá na pravdě. Mnohdy ani ty, co to vymýšlejí, ty slova neznají jejich pravý význam. A my to ale nevzdáme. Bohužel, už v dobách, dneska jsem o tom, nebo včera jsem o tom mluvil, když jsem hovořil o Františku Palackém, otci národa, historikovi, který první popsal, pokud možno na základě faktů, tak popsal české dějiny. Byl to 12. svazkový dílo, no ale protože mu tam házeli čeští vlastenci, takzvaní vlastenci, vidle do toho projektu, tak to nesměl vydat František Palacký česky, ale musel to vydat německy, protože někteří ty vlastenci tvrdili, že ti vzdělaní Češi česky neumí, tak to musel být v německy, takže se to jmenovalo Geschichte der Böhmen. V němčině to vydal. Česky se to vydalo až potom někdy ve 20. století. Takže vzdávat to v každém případě nehodláme. Ovšem otázka je, jak se k nám postaví veřejnost, to znamená naši posluchači. Protože si musíme uvědomit jednu věc. To, co nám připravuje Fialova vláda, a jak o tom píše pan doktor Habal, má naprostou pravdu, tak to přinese další a další problémy nám, kteří tady něco se snažíme dělat pro veřejnost, která ještě nezapomněla na to, že jsou Češi. A nehlásí se jako mnozí mladí k Evropanům. Ale všechno se nám zdražuje. Topení, elektrika, poplatky, všechno jde nahoru. Jak to bylo v té básničce od Eduarda Basse. Pokud na to nebudeme mít, tak nebudeme moci vysílat. To je čistá logika a matematika. Protože už teď, oproti loňskému roku, se nám ty náklady zvedly a od příštího roku se nám zase zvednou, protože ta elektrika se má zdražit o 30%. Ten plyn, když se tady vytápějí ty studia, tak to taky stojí velký peníze. Zkrátka a dobře, budeme vysílat tak dlouho, dokud na to vysílání budeme mít peníze. Až nebudeme mít na to peníze, tak hold vysílání skončí. Tak já se podívám na další ty maily. Tak je to k válce. Píše mi tady náš posluchač Jiří. Západ pošlapává základní lidská práva a to nejen v Gaze. USA vetovali rezoluci Rady bezpečnosti OSN vyzývající Izrael a Hamás k uzavření příměří. Za dobu od 7. října do dnešní doby tak jsem se někde dočetl, že už padlo, nevím kolik Izraelců, ale přes 30 tisíc Palestinců, že je mrtvých. A z toho je velké procento dětí. A takže se tam Rada bezpečnosti vydala rozhodnutí, aby se tam, nebo doporučení, aby se uzavřelo příměří, aby neumírali lidé a vetovalo to USA. Velká Británie se zdržela hlasování, čím v podstatě nebyla pro potřebné příměří. Francie sice podpořila rezoluci Rady bezpečnosti OSN, ale neodsoudila hanebný postoj USA. V pásmu Gazy hrozí bezprostřední humanitární krize, hraničící s genocidou palestinského lidu. Zabíjeni jsou palestinští civilisté i na západním břehu Jordánu radikálními židovskými osadníky. Nejznámějším politickým vězněm v západní demokracie bezesporu Julian Assange. Jenž je držen ve vězení více než 1700 dní, což je bezmála 5 let. No jinak, pane Jiří, já jsem přesvědčen o tom, že Julian Assange se už na svobodu nikdy nedostane.
bude ve vězení do konce svého života, na to dejte, na to vejte, vemte jet. Tak. A další věc je, máte pravdu, mi tady pan Jiří píše o tom, že o pošlapávání základních lidských práv v České republice svědčí i bezprecedentní okradení 3 milionů seniorů zákonodárci, jimž byla snížena protiústavně zákonem původně schválená valorizace důchodů z důvodu enormně vysoké inflace, za níž bezprostředně může asociální a amorální vláda Petra Fialy. Víte, máte, pane Jiří, máte naprostou pravdu, je to v rozporu s tím, co říkali předtím, chvíli předtím, ústy předsedkyně sněmovny paní Pekarové, když jim Tomio Okamura a SPD navrhovali, aby si do konce volebního období nezvyšovali platy a zamrazili je, tak mu Pekarová odpověděla, že si ty platy musí zvýšit, protože oni přece ctí zákon a zákon hovoří o tom zvyšování platu kvůli inflaci, takže si ty peníze zvedli. Ale v zápětí, snad měsíc později, když mělo dojít podle téhož zákona k valorizaci důchodů, tak tato vláda přijala novelu zákona protiústavní, kde to snížila na polovinu a okradla důchodce jenom za loňský rok, tedy letošní rok 23 ještě, o 1000 korun měsíčně od té doby, co ta inflace vznikla, a příští rok to bude celý rok. Takže máte pravdu, je to protiústavní, ale tito lidé, co tohle dělají, byli zvoleni českými voliči. Českými voliči. A to dokonce třikrát. Tak. No, Ivan David tady píše, že naši europoslanci někteří, většinou piráti, a to si dělají z naší ústavy hlasováním cár papíru. Jinak já jsem zvědavý, jak dopadnou volby příští rok do Evropského parlamentu, protože ty by mohli, pokud by skutečně, ale skutečně vládní, teda kandidáti, vládní poslanci, vládní koalice, ty kandidáti na europoslance, kdyby dostali totální nafrak, protože je 21 kandidátů, a kdyby se tam dostalo jenom třeba 4-5, ostatní by tam byli provlastenečtí, tak byste viděli, jak by to zakymácelo s tou vládou. To by zakymácelo s tou vládou. Ovšem já se obávám, po zkušenostech z posledních tří voleb, že zase se tam dostanou většinou jako europoslanci kandidáti té pěti koalice, protože naši lidé, naši voliči jsou zřejmě nepoučitelní. Tak. No, další věc mi tady psali, že jsme posílali MIGy do Izraele. A tady je docela zajímavý, zase to vám přečtu ještě. Představte si, že jsem sloužil na letišti v Žatci a nikdy mě nenapadlo, že všechny MIGy 15, 17, 19 a 21, co létaly v Československu, byly kompletně vyrobeny v aéru vodochody. Ze Sovětského svazu byla dodána pouze dokumentace a české ručičky hurá na to. Proč se o tom nikdy nikdo nezmínil a dovídám se to až dnes prostřednictvím sociálních sítí? Je to opravdu zajímavost, která mi hlava nebere. Další zajímavost tkví v tom, že technici a dělníci už za války pracovali na výrobě letadel pro Hitlera a byly to Focke-Wulf 189 A1 a Siebel 204. Ti, co přežili, potom pracovali pro Sověty a byly to vždy špičkové stroje, které byly za studené války nasazeny na letištích poblíž západních hranic. Takže to je jenom malý příspěch. Děkuju. Já jsem to nevěděl, že jsme to... Opravdu jsem to nevěděl, že jsme ty MIGy vyráběli my. Já jsem myslel, že nám je dováželi.
A protože ve Staré Boleslavi v těch kasárnech ještě na začátku 90. let bylo velitelství českého letectva, tak tam byl na tom podstavci právě ten deltaplán MiG, myslím, že to byl 21. A já vím, když jsem měl malého vnuka, tak jsem ho na ten podstavec vysadil a dokonce jsme tam jednou ho posadili do té otevřené kabiny, a to bylo vybrakované, jo, ale pak se to odstěhovalo, to velitelství letectva, myslím, že do Čáslavy, do Staré Boleslavy, do kasáren přišlo velitelství logistiky a pořád tam to letadlo bylo, no ale pak se rozhodlo zastupitelstvo už beze mě, že na místě toho pomníku nebo toho letadla, že bude kruhový objezd, tak se to zničilo a teď je tam kruhový objezd. Na místo křižovatky normální. Takže je to tak. No a ještě jednu věc bych tady chtěl. Tady jsem dostal zase informaci ze zdravotnictví. Jestli pak víte, že nám naše vláda a hezky v tichosti od ledna tohoto roku zvedla limity pro platby za léky. Doposud platil limit pro osoby nad 65 let 1000 korun a nad 70 let 500 korun za rok. A překročenou částku zdravotní pojišťovna automaticky vracela složenkou nebo jiným dohodnutým způsobem. Tak tady já nesouhlasím. Protože mě už je o 10 víc než 65 a beru teda léky na tlak a na cukr a na jaký takový ty na rozšíření krve a ten doplatek mi dělá za ten rok mi dělá víc jak 1000 korun a nikdy jsem o to nepožádal, protože jsem ani nevěděl jak a nikdy mi nic pojišťovna nevracela. Jo, takže tomu nevěřím. No a, ale teď ta vláda udělala, že je limit 5000 korun i 65 a 70 let a pojištěnec se sám musí o svůj nárok přihlásit, jinak nedostane nic. Já se domnívám, že i v tom starém předpisu se ten pojištěnec o to musel přihlásit, protože já jsem nevěděl kde a nechtěl jsem mi ani lítat, takže jsem se nikdy nepřihlásil a taky jsem nic nedostal. Ale co bych chtěl jenom říct, protože mám dva malé pravnoučky, tak ten jeden, ten Jiřík, chodí do první třídy, to je to velmi šikovný kluk, tak dostal horečky, dostal nějakou chřipku nebo co, no a doktorka mu předepsala lék, nějaký antibiotika na tu horečku, na ty děti, to byly dětská antibiotika, a oni nebyli, vnučka je nemohla sehnat. Takže se musel její otec, můj zeťák, zastavit u jednoho z něho známého doktora, který mu to sehnal nějak, takže to měli. A to je ta tragédie, že nejsou základní léky pro malé děti. Jestliže tady budou platit důchodci, tak je to zvěrstvo, protože důchody nám za prvé nevalorizovali, za druhý nám snižuje důchody veliká inflace a zvedají se ceny, ale přesto těch důchodců, kteří nežádají o to doplácení těch léků, no teďka už při těch nových limitech to bude mít málo kdo, těch normálních myslím, tak no, bude to s námi čím dál tím horší za téhle vlády. Tak vážení přátelé, já se s vámi loučím. Abych se vám přiznal, já jsem zvažoval, velmi jsem zvažoval, jestli mám vůbec na druhý vánoční svátek vysílat. Na Štědrý den jsem nevysílal. Včera v první vánoční svátek jsem měl to pravidelné nedělní čtení, tedy tu skvělou knížku Kruté moře a potom ten osmý díl Obrození a už jsem tam měl mnohem méně posluchačů než obvykle a dneska to bylo s tím zájmem totéž. Bylo moc málo posluchačů, byla zhruba třetina, než je to běžné.
A tak možná, že původně jsem chtěl, na Silvestra vysílat nebudeme, tam dáme nějaké senky, tam dá Martin Dukát. A původně jsem chtěl udělat pořád nad dopisy posluchačů na nový rok s tím, že bych popřál do nového roku, ale vzhledem k tomu velmi nízkému zájmu dnes, tak pravděpodobně na nový rok ten pořad nebude a nebudeme dělat živý pořad vůbec. Protože, jak říkám, každý den vysílací stojí peníze a pokud nejsou posluchači, tak jsou to peníze vyhozené. Ode mne je to dneska všechno. Já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc a budu se těšit s vámi zítra od 19 hodin, kdy tady bude pan Jan Skalický a budeme se bavit, celý pořad se budeme bavit o té hrůzné masové vraždě na Filozofické fakultě. Takže dobrou noc.